реально стрим, кто на кто батич. Бейго! Thank you.
Tak ale Peťo, pasáž ty vole nic, jo? Jedeme hásem! Pojď Náďa, pojď! Alkaš? Ano, buď tam ready, jo! Podrobo, pojď prosím tě. Igo! Pojď, Janice!
Tachko! Let's go!
Devo metu, která usiluje. Andrej, pojď, pojď ho poslat domů, jo, Petule. Petulko, pojď.
Thank you.
pojď. Jelo, daj. Dobré. Aká jsi šikovná. Po maminke. Ano. Tady mám když tak ten první. Jo, děkuju. Pojď, pojď, pojď! Jo, máme tam body, pojď. Pojď, pojď. Kop! Pojď, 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 pojď! Je to hýb? Je! Handball, handball! Jaký jsme? Zelený nebo červený? No, ty, co máme jiný řadí, teď jsme to srovnali. Takže červený. Dobrý, dobrý dvoumeťák, jo? Tyhle 200 metrový dvoumeťáky máme. Přesně. Ten malý ještě nedoletěl, pánivý, ale dvoumeťák dobrý. Balkáš! Braňo, pojď to svoje, Braňo, pojď! Hrát! Pojď na metu! Krásný rozhodnutí, pojď, najdi si ten svůj, jo. Ano, já jdem. Pojď, pojď, pojď. Jde na práci. Ano, pojď. Dobrý začátek, Marta,
Thank you.
6 minut, pojďte 6 minut chvíle. Počítal jsem to, asi je. Dobrá pálka, jdeme tam. Počítal jsem to, že do. Já vím, že mám. A to
Thank you.
si ten pochval. Jo! Pavo, Pavo! Thank you.